Podívejme. Ahoj, Jacku. Co pak to máš na sobě, Jacku? No nic, musíme je nabudit a dotlačit k podpisu, než si to rozmyslí. Máš tu knihu? Nevadí, Mary mi přinese kopii, posaďme se. Cuidado, he? Jenom si šlukneš a bum, budeš hned v rauši. Jsme už všichni. No dobrá, takže si to teď shrneme. Jde nám tedy o marketing nového produktu. Marketing nového produktu. Je třeba na to pohlížet globálně. I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find Jsi dobrý, Jacku? but then I got high. Jacku, My room is still messed up. chceš podat trochu vody? Why, man? Dobře, Smím nabídnout něco k jídlu? Jako předkrm mohu doporučit salát. Printanier refreshe au citron. dá si jen vodu, díky. Moc krát děkuji. Jo, ano, takže všichni jsme z toho tak trochu v euforii. No a pokud jde o televizi, tak bychom chtěli celoplošnou kampaň, ranní i noční show a všechny talk show. S touto knihou můžeme jít do diskontů, taky do klubů a kaváren. Navíc bychom mohli zvážit komplementy jako třeba Sinjova dieta, anebo taky cvičení. Že Dobrý ano? nápad. Připravila jsem smlouvy, jsou součástí balíčku. Všimněte si, že cena se mírně zvýšila, což jsou autorské marketingové závazky vůči projektu. Ne, dík, Jacku, mám dietu. Nevidím už jediný důvod, proč se neposunout dál podpisem smlouvy a pak už budeme pokračovat jako profesionální tým. Jacku! Jo, šlo to klidně poslat e-mailem. Ta kniha má jen 5 stran. Jak prosím, cože? Jak prosím? Cože? Airo, jsem si jistá, že jde o nedorozumění. Samanto? Ozveme se. Jacku? Co to s tebou sakra je? Choval jsi tady jako nějaký přiopilý batole. Neřekl jsi mi, že Sinjova kniha má jenom 5 stran. Takže ty k tomu nemáš co říct? Jacku? Máš padáka.